Ruční stavění máje je v Šardicích mnohaletou tradicí a je to zároveň slavnostní událost, která zahajuje krojované hody. Letos se kromě místních chlapů a mladé chasy poprvé do stavění zapojili také žáci zdejší základní školy. Ti si postavili vlastní máj. Ta velká mája se stavěla na různých místech před Šardičanem, tady teď v posledních rokách je to před hospodou Orla. No a protože chceme k tomu přitahovat mladých, tak bychom chtěli zavést tradici, která letos se celkem pěkně podařila, nebo s drobnýma malinkýma problémama, jsme postavili malou májku tady na školním dvorku, kde končí vlastně ta hodová neděla. A stavějí ji žáci 8. a 9. třídy, kluci byli šikovní, dali si k tomu třaslavice, dali si k tomu kroj a prostě postavili si už svou školní májku. A tak to chceme právě tu mladou generaci těch 14, 15, 16 letých kluků ze základní školy z posledních ročníků motivovat, aby si to prostě zkusili, aby se to naučili, no a jedného dňa to prostě bude na nich a pokud oni to nepřeveznou, no tak ty tradice by vyhynuly a jestli bychom nechali svoje tradice umřít, no tak za chvíli nám taky někdo může vnutit nějaký jiný tradice, který nechceme. Hlavní máje stojí před halou u Orla. Zde se všichni pravidelně schází ve 4 hodiny a pod vedením Josefa Schneidera se dávají do práce. O tým předávání ještě zatím to nevypadá tak, že bych to měl předávat, ale budu v každém případě rád, že už si ty hody konečně prožiju, protože jsem si myslel ještě, že loni, že to mám, že to dělám třeba 12-13 roku, ale už je to 20, příští rok. Takže už v každém případě si myslím, že už byste zasloužil, aby to převzal někdo mladší a budu aj celkem rád. Když se podívám pár roků zpátky, když opravdu těch mladých kluků tady nebylo a dneska o to zájem určitě je, tak troufám si říct, že určitě nástupce bude. Celková délka má je 28 metrů, s tím 3 metry, že jsou v zemi a je to tak, jak každý rok, spodek borovice, vrch je smrk. Na přípravě se podílí technické služby obce a krojovaná chasa. Tady vždycky s ředitelem technický služem objedeme se stárkama, pojďváme, vybereme, nachystáme to už, tady vždycky jsme to dělávali, že opravdu se jelo v sobotu pro máju, položili jsme ju, naložila se, teď už to děláme tak, že jdeme den předtím kvůli bezpečnosti, že ju nachystáme, vlastně ju položíme, kluci si ju vytáhnou z lesa, naloží ju na vůz, doveze se, čistí se na sběrném dvoře a je to o týmu, že už je to taky sehraný. Chasaju oškrábe, tesařiju ohobluju. Chasa to doveze všechno, že z lesa, nahrubo to oškrábu rýčama a já už to potom dočišťu pořízema a osekávám sekeru a potom to dopojím do sebe vlastně ty kuse dva a spojím je v jeden celek. Je to náročné řemeslo? Tak je to náročné, je. A jak dlouho už se tomu věnujete? Můj strýc sesař mi to předal v 96. roku. Je to krásná tradice a doufám, že se rozšíří dál, že v okolních vesnicích to stavějí ještě jeřábama a bagrama a různě. Tak tady Šardicí Joška Schneider, který se to ujal a stavěl to hůlkama klasicky po staru, tak je to náparáda.